lidi, moje jméno je ZDZ a já vás vítám po delší době u třetího dílu naší série ze hry Roblox. Dneska jsem na mapě, která se nazývá Slender Obby a naším úkolem se je dostat tamhle do pusy Slendermana. Jdeme na to. Po delší době toto video vychází, jelikož jsem teď moc neměl čas na natáčení, takže natáčím bohužel až teď. A další důvody bohužel nemám. No ale já už vás nebudu rušit a vychutnejte si další díl Robloxu. Super. Takže tady to mám přeskákat. Hop, hop, hop. Tady ta mapa je přibližně jako dost o skákání. Takže tam nebude nic jako bojování ani další probůstky. Ale v dalším díle si pro vás chystám mapu, možná i s hostem, která se jmenuje Darkens 2 a tam už se dost střílí a je to hlavně hodně, nebo je to prostě strašidelný. Tak tady to přeskáčem. Opět skákání. Opět skákání. Opět skákání. Tak. No, teď už jsme spadli. Já jsem zadiskoval, to je pravda. Tak. Hop. Hop. Radši se budu držet tady takhle. Skákání. Tak, tady jsem teda zjistil, že se teda jednoduše očůrat, že vlastně musíte skočit. No, teď se mi to rozhodně moc povedlo. Ale jednoduše se teda očůrat. A je to takhle. Vlastně budete držet ten mezerník a v pohodě to můžete přeskočit. Takže já to dneska takhle udělám. Vím, že by se to nemělo, ale objevil jsem to a očividně to objevili i další lidi, protože když jsem tady tu mapu hrál, jakože ji hraju teprve po druhý, tak když jsem to hrál poprvé, tak jsem viděl, že ty lidi prostě přeskakují úplně v pohodě, jo? Že prostě už ví, že tam je, že to je nějak nedodělaný a že prostě to tam je, no tak jsem to teda taky vyzkoušel a ono to docela potom zrychlí i prostě postup. Tak, tady to musíme přeskákat. No a to samý se dělá tady, že jo. Děláte hop hop, a se dáte hop hop, hop hop a máte to hotový, že jo. Tak, co tady? Tady to opět musíme WTF hardcore koule. Tak, WTF hardcore křesla. Všechno je tady hardcore. Tady ty křesla jsou ale nejvíc, protože oni vás potom, když tam na tom stojíte po nějaký době, tak oni vás opět odstřelí někam dozadu. Tak tady vlezeme nahoru. Tady to nesnáším. Tady já nesnáším to přeskakování. Tak, co tohle je? Super. No, tak, tady si připomeneme teda do first person poprvé. A zrovna mapu Darkens 2 taky budeme hrát ve first person, protože tam se to nedá hrát z třetí osoby. Jako dá, ale já to radši hraju, když jsem to teda hrál poprvé, to Darkens, teda Darkness, tak prostě jsem to hrál ze třetí osoby poprvé, to vůbec nejde, protože jak voláte ty smrtky, tak vy se prakticky otáčíte a stejně se netrefíte. A jakmile vlastně hrajete s first person, tak si sice otáčíte, ale trefíte se a i tu smrtku zabijete. Takže teď jsem vám toho prosadil celkem dost, co se v té mapě vlastně děje. A jinak dál se nechce teda překvapit. Tohle máme. Tohle máme taky. Hop. Jo, tady to je hodně těžký. Tak, tady to vyskočíme nahoru. A skočíme dolů. Uí. Tak, co pa je tohle? Aha, už vím. Tak. Tak tady to proskáčeme rychle. Tak tady to projdeme. Tady to zase vyskáčeme, jak jsme zvyklí.
Tak, tady na to naskočíme, hop, hop, hop. Už tady ty stromy jsou celkem lehký, hop. Tak, no a co tady? To je taky, bych řekl, že celkem lehoučký. Hop, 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 no ale ještě nám pořád toho dost zbývá. Hop, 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 hop. No, to bylo ofous. Ují. Hop. Jo, tady teda tuto taky zase skákání. Všude prostě skáčeme, nevím proč. Asi je Roblox hodně o skákání. A zelená, modrá, červená, zelená. Ne! Tak já si dáme modrou teď. Ale teď jsem se trefil, já jsem dobrý. Takže zelená, modrá, červená, modrá. Ne, tak je to červená prostě. Tak je to červená, není možné, by to byla žlutá. No, zkusíme červenou teda. Zelená, modrá, červená, červená. Tak, co pa je tohle? Hop, krychličky. Tak. Víš, co to je? No, tohle bude ještě těžký. Vždyť jsem se nedotk. Každopádně já myslím, že to třeba musím udělat na 2 části. Budeme to muset udělat na 2 části, jelikož mě můj přehrávač nahrává jen do 10 minut, takže to budeme muset udělat na 2 části. Tak. Takže se nezlobte. Ježiši Kriste, co to jako má být? No, to není možný. Už je to dobrý. Ne. Tak. Teď se mi to buglo. No teď nám to začíná nejít. Ne, prosím. Ach jo. Hop, poslední cíla. Ne. Ach, my to dneska nějak lamíme, tyjo. Dobrý, konečně. Co je jako tohle? Aha, už vím, co to je. Dobrý, tak, co paté tady, tak. Koukej, jak se nepřeskočí. On mě kopíruje. Tady skočíš špatně. To je copyright. Jo, skočím špatně, jsem to říkal, hop. Teď to je hrozně jednoduchý. Jo, hrozně jednoduchý, určitě. No, tak hrozně jednoduchý určitě to je. Tak. Kam jako skáčeš. Tak. No a tady myslím, že bychom mohli skončit. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like, pokud nedejte dislike. Já se s váma loučím a počkejte si na druhou část. Pa. Čau.